Dnes se podíváme na místo, které na první pohled vypadá jako obyčejná součást přírody. Jenže zdání klame. V těchto lesích se ukrývají staré lomy, které kdysi formovaly krajinu i lidské osudy. Na konci videa zjistíte i to, co mají tyto lomy společného s historickými ulicemi Prahy. Řevnické lomy kdysi patřily k rušným místům. Těžil se zde vápenec a především odolný křemenec. Časem si ale příroda vzala zpět, co jí patří. Dnes totiž lomy připomínají jen skrytá údolí a skalní výchozy, kde rostou vzácné rostliny a žijí chránění živočichové. Mnozí návštěvníci procházejí těmito místy, aniž by tušili, že pod jejich nohama se kdysi lámala skála. Lom Babka byl jedním z největších v této oblasti a dnes je známý mezi horolezci pro své strmé stěny a převisy, které patří mezi největší v Česku. Pro běžného návštěvníka je ale Babka jen dalším kopcem v krajině. I když jsou dnes lomy téměř neviditelné, jejich dědictví můžete najít tam, kde byste to asi nečekali. Přímo v srdci Prahy. Křemenec z těchto lomů byl totiž použit na dláždění historických ulic. Jedná se o takzvanou řevnickou dlažbu, která je historicky nejstarším typem dláždění. Najdete ji například na Malé Straně, na Václavském náměstí nebo v mnoha oblastech Starého Města. Možná tak po ní právě teď šlapete. Pokud vás podobná skrytá místa zajímají, napište mi do komentářů, zda už jste něco podobného objevili. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Díky za sledování a uvidíme se u dalšího dobrodružství.